ahoj, čau. Ahoj, Tereza, čau. Teda to byla. Člověče, já tady na tebe koukala, víš, ukázala jsem to holkám. A hrozně se jim to líbilo, co se přihodilo. To nebylo takhle, ne? To bylo, no, před 5 rokmi já jsem začal cvičit, víš? Vážně? A i na gitaru. No počkej, ty opravdu cvičíš? Já mám doma posilovnu. Já jsem začal úplně jinak žít. Víš, to je jednoduché, dáš si k tomu šampu, zajde to lepší. Jo, jasně, hele, tak vem si to hezky do ruky. Děkujem pěkně. Protože tohle je tvoje nový album, jo? Ano. A to je ta klasická Naďova deska, najdem to tam. Je to klasická profilovka, ovšem tento album je viacej gitarový, volá se 99 W. Jasně. Pôvodne to malo byť 100 W, ale ja som 1 W stratil vo voľbách. Dúfam, že úspešne. Takže tento album je gitarový, je nahrávaný a mixovaný v štýlu 70. rokov. Ja som strašne rád, že sa tá muzika vrátila. A sú tam také recesné texty, napríklad Zuzka vešia čipkované prádlo. Bude to revolta? Nie, to je ani trevolta. Ne, to je normálny album pre mojich skalných fanúšikov. Dúfam, že ich nesklamem. Hele, a teď k tomu klipu, který uvidíme, jo, a ten tady poběží, no, jakože u nás jako novinka. A Leš má dlouhý nohy. Jaké by dlouhý, krásné. No tak jak dlouhý, jak krásné. Krásné nohy nemusí být dlouhé. A jak? Jak? No jak? Jak má krásné nohy? Mm-hmm. Pozri sa, odkedy sa nosí bulvár, ty dobre vieš, že ľudia radšej počúvajú krásne lži, než škaredú pravdu. My s Terezou sa budeme brať. A zajtra si na titulkách, vieš? Zaplietli sme sa. Jasne, ale je to krásna utopia. Napríklad, hej? A ľudia o tom radšej čítajú, než by sme povedali, že sa nemáme radi. To je pravda. Ako zvyčajne. A není zase nudný, vieš, až tak úplne to podbízet. A ty seš človek, ktorý asi přemýšlí, myslím. Ja si to teda o tobe myslím. Niekedy, no, niekedy přemýšlím. Momentálne nie, lebo som mal len jednu kávu, takže krv mi koluje iba po kolena. Takže pýtaj sa ma jednoduché otázky. Dobře, a môžu ti dať jednoduchý úkol? Áno. Ja bych prosila predtým, než sa na to podíváme, protože já o tobě vím, že ty seš výborný opilec, jo. Ale výborný. Napodobňovat, jo. No jasně, tím jsem chtěla říct, prostě, jestli by si nebyl tak hodný a neuved si to způsobem. Nebyl. Tak, jak... Tereza, já, keď vypijem, já jsem úplný člověk. Já pozdravím všetkých poslucháčov Rádia ESO, kteří jsou ochotní tu Terezu už tolké roky tu vnímat. Ďakujem vám. Lož má krásne nohy a dostane aj teba. Zajtra všetkých svätých dolu stiahne z neba. Lož má krásne nohy, už doplatili mnohí, len na jednu noc.